Čau. Čau. Zdravím vás z redakce Rej.cz. Je odpoledne, máme hodinový zpoždění. A máme dobré a špatné zprávy. Máme dobré a špatné zprávy. Ta dobrá zpráva je, že budeme vysílat. Ta špatná zpráva je, že nebudeme vysílat Deadpool Adventures. Přesně tak. Protože já nevím z jakého důvodu, nějak prostě ten Steam dneska nefunguje, stahuje se to hrozně pomalu. Jsou to šotci na síti. Jsou to nějaký šotci na síti a prostě jsme to nestihli i s hodinovým zpožděním. Prostě stalo se. No a protože znáte určitě problémy internetu a určitě znáte i problémy toho, že se to někdy stane i vám, že prostě vám to ze Steamu leze 80 kilo, teď rychlost vašeho internetu dalece přesahuje rychlost světla. 800 milionů kilo. Přesně. Takže nebudeme vysílat Deadpool Adventures a přemýšleli jsme co rychle, co bychom mohli jako zahrát tu hodinu. Když tady máme novou instalaci. A zároveň nestahovat, protože prostě všechno máme někde v cloudu. Tak jsme přišli na jednu jedinou alternativu, která spoustu z vás potěší, možná už ji slyšíte na pozadí. Možná někoho nepotěší. Spoustu z vás strašně naštve a je to věc, kterou jsme nikdy úplně nechtěli na našem kanálu vysílat. No, tak ale nakonec jsme řekli, že, jako je to jako, že je to jako aspoň jednou a že to je taková věc. Já nevím, jestli už někdo odhadnul, Vojta bude číst debatu na hry. Těm z vás, kdo jste čekali. Není to úplně ono. Doufám, že to bude Worms, taky to není úplně ono. Těm z vás, kdo jste doufali, respektive kdo jste čekali na Deadfall, tak samozřejmě o něj nepřijdete. Ono se to stáhne a my to zítra zahrajeme, takže zítra budeme hrát někdy odpoledne asi tak. Takže budeme hrát i retro Drivera 2 s Jardou Mewaldem, tak i ten Deadfall, který prostě zahrajeme předtím, určitě o něj nepřijdete, ale dneska se to zkrátka nepovedlo, doufám, že to chápete. Takže to, co budeme dneska vysílat. Bylo to, co jste viděli před malou chvílí. Ano. Je to Minecraft, zahrajeme si Minecraft, hodinu si zahrajeme Minecraft, prostě pro ty z vás, kdo to nemáte rádi, tak poslušte si v našem archivu, případně běžte se někomu věnovat, rodině, přítelkyni, přítelům, Andulce, pejskovi, učení, Rybičce. Práci. Zkrátka nemusíte nás sledovat, nebudeme vám to mít za zlý, když odejdete. A ti z vás, kdo máte Minecraft rádi, tak můžete třeba koukat. Jak nám to jde nebo nejde, já tam sem přepnu, nevím, jestli tam chceme mít tu kameru, chceme ji tam mít nějak, taky tam teda dáme, takhle sice ne, asi takhle. Celou, dáme tam kameru takhle, do rohu Minecraft. Takhle obří, já se akorát na to podívám, jak to vypadá, jestli to je ještě furt moc velký. Maličký. Dáme takhle, no, abyste to viděli, nahoře je, co tam je nahoře v podstatě nic, žádný podstatný ukazatel tam není. A čas tam bývá zombie. Zahrajeme si něco, já to zase řekl zmenším, aby to Vojta mohl číst ty vaše. Protože budeme hrát s váma, tak vám dáváme možnost vybrat vlastně, co budeme hrát. Dáme si nový svět úplně od začátku. Na vás bude, abyste, teď máte minutu na to, abyste vymysleli, jestli budeme hrát normální nebo hardcore. Pěkný název světa. Svět se jmenuje Sorry. A vymyslete nám nějaký seed, nějaký slovo, podle kterého se načte celý ten svět. Tak, to je tady, budeme hrát hardcore moc. Co ty, Zdeňku, hrál jsi někdy Minecraft předtím? Hele, já jsem Minecraft moc nehrál, vůbec nevím, co to je. On kecá. Minecraft je taková prostě divná věc, kterou nikdo nehraje. Hele, teďka jsem třeba, ne, samozřejmě dělám si legraci, Minecraft hraju, ale pro vás docela zajímavý tip, už jsme o tom psali i na hry, ta informace není pravda úplně nová, ale je na YouTube k dispozici dokument o Mojangu, o firmě, která to vyrobila, o Minecraftu, o Markusovi Personovi celkově. Má to asi dvě hodiny, bezmála, hodinu 45. Je to poměrně zajímavý koukání, zatím teda myslím nejsou český titulky, ale je to, nebo respektive jsou český titulky, ale nejsou v tom YouTube daný. Nicméně jsou český titulky dohledání, případně ten film si můžete i stáhnout z toho YouTube třeba, nebo prostě to. Případně něco autorům přihodit, nějakou zlatku, mají to myslím udělaný, jakože můžeš a nemusí zaplatit. A je to poměrně zajímavé sledování z toho, jak se vlastně z nějakého studentského, ani ne projektu, spíš projektu pro zábavu, stane věc, která vydělává miliony eur a Markus Persson společně se svou firmou už v podstatě mají vystaráno na docela hodně let dopředu, bych řekl. A trvá to, jak jsem říkal, bezmála dvě hodiny. Je to pro mě zábavnější, byť ne tak kvalitativně dobře zpracovaný jako Indie Game The Movie. Tak, co tak ten seed nějaký? Chtějí hardcore a dávají seed prej hry. Seed hry zní docela dobře. Takže dáme hry. Hard. Ještě tady dáme ty little, necháme default, superflat ne, dáme default a dáme done a dáme create new world, takže uvidíme, jak to dopadne. Lidi moc nevěří, nemají rádi moc ty let's play, ale počkaj si na to, jak to hraješ ty. Takže to je taková ta osoba, která tady udrží Minecraft.
OK. Hrajeme hardcore, pro ty z vás, kdo neznáte... Co je to Minecraft a o čem to je? Kdo neznáte hardcore, tak to je ten mod, kdy můžete v podstatě zemřít a je konec. Musíte jíst, musíte se schovávat před těma potvorákama, musíte zkrátka být rychlý, pohotový a mít štěstí třeba jako tady na slepičky, které tady jsou, narodili se tady a to znamená, že ty slepičky nám dají svoje papáníčko, ale nejdřív musíme vzít tady stromy, protože dřevo je to nejdůležitější. Ze dřeva si postavíte všechno, co potřebujete, respektive postavíte i kraftíte všechno, co potřebujete, ty základní věci a už pak na to jen nabalíte recepty. Peter Molyneux v tom dokumentu o Minecraftu, o Mojangu a o Markusovi Personovi a tak dále, říká, že v podstatě Minecraft je to, čím už Lego přestalo bejt. My jsme se o tom tady bavili při sledování nebo při hraní Lego Marvel Super Heroes. Já jsem tady říkal, že pořád si myslím, že Lego ještě nestratilo to své kouzlo, že prostě skutečně pořád nabízí tu možnost koupit si krabici kostiček a něco stavět. Ale pravda je taková, a Peter Molyneux to pak docela hezky říká v tom dokumentu, že Lego teď už jsou v podstatě, nebo že Lego je odrazem toho, čím jsou mainstreamové hry v tuhle chvíli. Koupíš si Lego, je v něm návod, pomocí toho návodu si postavíš nějakou tu věc, dáš si ji na poličku a koupíš si novou věc. Tak je to stejný jako s hrama. Koupíš si hru dohraješ, případně hraješ nějakou poličku, pak si dáš krabici na poličku a koupíš si novou hru. A dřív Lego bývalo jako Minecraft, že jsi koupil krabici kostiček a stavěl jsi. Neměl jsi tomu žádný návod a používal jsi jenom nějakou svoji kreativitu. Minecraft popírá spoustu pravidel moderního game designu. Nepřichází s žádným tutoriálem, nemá žádný příběh, nemá žádnou jakoby vnitřní motivaci k tomu, aby ten Minecraft hrál. A přitom to hrajou miliony lidí a je to prostě postavení na té myšlence toho přežít. Ty v podstatě se staráš jenom o to, aby si přežil a nějak si vylepšil ten svět k životu svýmu. A to je prostě to kouzlo, kvůli kterému třeba Minecraft hraju já a Minecraft hraje spousta jiných lidí. Spoustě lidem se to ano, oprávnění může zdát jako hrozná ptákovina, která je úplně k ničemu, ale prostě, já nevím, když pak to člověk hraje nějakou dobu a víceméně si tam nějakým způsobem vytvoří ten svůj svět, tak já nevím, mě to prostě přijde fakt docela zábavný. Tak, uděláme si tyčky, když těch budeme potřebovat trošku víc. Uděláme si tady takhle 16 tyček a první dřevěný nástroje. Tak lidi se ptají na ten tvůj skin, co to je vlastně zač? Já vám to hned ukážu, hned to bude. To bude. Počkej, takhle potřebuji si vzít tohle a jednu lopatu, i když to asi nebude úplně potřeba, ale jo. Lopatu si ještě uděláme a pak si uděláme ještě sekirku. Tak, sekirku. Já nevím, proč spousta lidí, jako vidíte, jak je ta sekirka? Jako doleva je, že jo? A spousta lidí tu sekirku staví doprava. A já tomu vůbec nerozumím, ale dobře, no. Funguje to. Ale funguje to, tak. Nesmím moc ztrácet čas, není radno ztrácet čas. Zvlášť na hardcore. A já jsem vlastně debil, protože jsem si měl udělat ještě ten meč, aspoň dřevěný. Znáš ten skin? Jo, ten skin, takže to je tady. Takhle. Okay. Je to Isaac Clarke. To známe. Doufám, že ho poznáváte. To je samozřejmě mimochodem jenom takový jako malý poznávací znamení pro ty z vás, co třeba budete hrát Minecraft, tak v podstatě to, že máte skin. Já myslím, že to jde nějak obejít asi, ale to, že máte skin, tak je v podstatě důkaz toho, že máte hru koupenou, protože to myslím jde měnit na těch stránkách jenom u toho koupeného profilu. Já bych tady... Zástrom ten říká, že hra je fajn, ale že 600 se mu za ní nechce dávat. Už stojí 600 korun? 30 euro? Ty, no, nebo 30 doláčů? To se mi teda zdá hodně. Já jsem kupoval v té době, kdy stála 10 dolarů, tuším. Protože ona vlastně v dispozici dlouho byla nějaká beta, že jo, nebo něco takového. A víceméně to bylo daný tím, že prostě ta hra byla pořád ve vývoji a oni i sami, a to je i v tom dokumentu, že ani oni sami nevěděli nebo neměli ten bod, jestli, nebo rozhodovali se, jestli budou spíš tu hru jako hypovat k nějakému datu, nebo jestli budou dál vydávat. A nevěděli sami. No, mně se líbí planina, mně se líbí tohle, se mi tady líbí. A ještě tady zabiju pár prasátek a pak půjdu hledat kamení, aby jsme se trochu dostali malinko dál. Ahoj, čuníku. Ne. Já tě musím teďka zabít sekirkou, promiň. Díky. A to by taky, no. A ne, nekoukej se na mě, já nechci vidět tvoji tvář němou. Zbouraj ho. Já chci vidět tvojí zadeček jenom maximálně, ten nebudu pak výčitky. V pořádku. Jo. Minecraft stojí 528 korun, říká Fidget. To už je fakt docela hodně, no. To je docela hodně. Na druhou stranu ta hra je tak robustní, komplexní a neustále se aktualizuje, neustále se vydává nějaký updaty, že si myslím, že to za těch, já nevím, kolik, 4-5 piv stojí.
Tady si nebudeme hrát multiplayer s divákama. Asi ne pět, to bych byl hodně zdrahý ukraje. To bylo hodně drahý piva. To by bylo hodně levný piva, hodně drahý piva, máš pravdu. Počkej, takže to stojí 500 a pivo stojí nějaký... Stovku normálně, nějaký Hangarden. Hangarden, tak to máte na pět piv, v podstatě jsem nebyl daleko. Ale co tam byl ten dotaz? Ten multiplayer, že by si lidi zahráli s náma, to možná kdybychom to nějak naplánovali. Člověče, my ale... nějaký server tady redakční a myslím, že ani ho nechcem pouštět, protože bychom pak nedělali nic jiného. A spíš teda asi ne, nezlobte se, ale spíš asi ne. Já myslím, že máte spoustu možností, kde si Minecraft zahrát s fajn lidma, který tomu věnují mnohem víc času, než třeba já nebo Vojta. A třeba vůbec. Třeba Vojta vůbec. Ale Vojta zase mě říká, že to strašně rád sleduje. To jo. Takže nevím, jestli daný tím, že jako sleduje hraní Minecraftu nebo hraní mě Minecraftu, to je vždycky otázka taková. Já tak. Nevím, jestli jsem vlastně sledoval někdy na YouTube nějakýho... Já musím říct, že mám rád Minecraftáka, že ho sleduju a ten důvod, proč ho sleduju spíš než nějaký ostatní jiný hráče, je prostě ten, že je starší. Mm-hmm. A že když něco říká, tak to má většinou hlavu a patu, nebo říká nějaký, ale ne, za jiné zajímavosti, protože on taky není nějak jako bůhví jako zajímavý, nebo prostě, že by říkal něco jiného, než říkají všichni ostatní, ale podává to takovým prostě dospělým způsobem a pro mě je to zkrátka mnohem snesitelnější než let's play od nějakých jiných, třeba i ale jako nadanějších, nicméně mladších kluků, kteří do toho spíš křičej, případně když mluví, tak dělají tohle, a to já nechápu. Vždycky. Vajíčko. Vždycky. Dobrý den, vítám vás u svého streamu, vítám vás tady, dneska budeme hrát tohle a tamhle to a prostě budeme hrát Minecraft a já takhle tady takhle chodím, protože prostě neumím stát na místě a takhle se u toho klepu. Vajíčko. Víš, jako tohle mě strašně vadí prostě, jo, vidím vajíčko. Vadí, že jsi tam nechal to vajíčko. Tak, vykupáme si zase základní tady noru tam... mojí a tady uhlí, vyhráli jsme. Tak a já tady ještě zmíním pro ty, kteří přišli teď, proč nehrajeme Deathfall Adventures. Deathfall Adventures nehrajeme, protože s náma nespolupracuje Steam. No, spíš internet než Steam. Ono, celkově kdo ví, internet, no. Jde nám to pomalu a v podstatě jsme se i obávali, jestli ten stream nebude tím nějak afektovaný. Já ti rozumím, prostě narušený. Z toho nějaký afektovaný. Ale tak zjevně nám ten internet nějak funguje, jenom Steam nám nějak nefunguje. No. Tak. A každopádně zahrajeme si, jakmile budeme moci, což máme teď naplánovaný na zítřek. Zítra bychom si někdy před hraním Dreamra 2 zahráli teda Deathfall Adventures. Jo, tady. Já s tím souhlasím. Tak, počkat, pedlajsky. Tady dáme jenom jednu. Pedlajsky to má stejně jako já, že radši na to kouká, než aby to hrál. Mm-hmm. Já jsem takhle hrál jenom Terrarii. Ta mě docela bavila, páč to bylo takový pixelový. Ale... pak když jsem se podíval, kolik hodin se v ní strávil, v podstatě jsem tam jako nic neudělal, jenom jsem tam tak lozil a nějak do toho pekla, co tam bylo a tak, tak si řekl, že to hra není pro mě, to já bych v tom určitě potopil víc hodin a takhle už potřebuji topit třeba, nevím, tak, SimCity, že jo? Kolik máme hodin? Sluníčko zapadá, což je trošku blbý, protože nemáme ovci a pokud hrajete Minecraft, tak víte, že ovci potřebujete. Potřebujete 3 ovce, abyste měli postel, ale to nás úplně snad nebude tolik tu první noc trápit, až tak tady rychle proběhnu, tam něco bylo bílýho, protože a jelikož, jo, musím si nechat vypalovat taky. To maso, ale tomu se ještě dostaneme. Hledám ty ovce, jenom takhle v takovým nějakým krátkým tady rozptylu, jestli třeba nikde nejsou, nepohybují se, abych si mohl zabít, vzít si 3 vlny a udělat si postel. Hele, tady je docela zajímavý názor, že to bylo fajn před 2-3 lety, ale teď prostě je to plný serpetiček, který tu hru jako tříští. Co ty si na to myslíš? Mně to tak nepřijde. Nějak povídal tady o těch kytkách, že najednou jsou všude kytky, to si pamatuju. Jsou, jasně. Jo, kytky, to je novinka, upřímně jsou světy, nebo vygenerují se prostě světy, kde těch kytek je strašně moc a je to otravný, protože prostě tam není nic jiného než kytky. Jo, slunečnice, nějaký tam žlutý, já kytky moc neznám, takže to nechci úplně pojmenovávat, ale prostě pampelišky, slunečnice, bůh ví co, tamhle. Je toho spoustu, vypadá to divně, ty světy jsou barevný, mate to, protože prostě jsem si teď myslel, že tam jsou ovce nebo něco bílého tamhle, ale jsou to kytky, prdíme na postel v tuhle chvíli. Takže jo, uznávám, že do jisté míry je v tom možná trošku zmatek. Na druhou stranu mě to zase tolik nevadí, protože já ten Minecraft hraju pořád jakoby stejně, nebo ne stejně, ale pořád hraju prostě s důrazem na ty věci, které jsou pro mě furt jasně daný. To znamená vybudovat si nějakou základnu, že prostě udělat si nějakou farmu a to, že prostě můžu sázet nějaký jiný věci nebo pěstovat jiný věci, případně jezdit na koních, to beru fakt jako bonus a tolik mě to neotravuje. Jo, ale
tak určitě tam jsou věci, nikdy se člověk nezavděčí všem, nebo vývojáři se nezavděčí všem, aby tam bylo úplně všechno podle našich představ. Tak já tady vykopám tak ještě... ty vychytávky má rád, jo. Takový ty nový, co tam přichází. A různě takový ty pistony a ty redstony, které tam taky jakoby přibyly jako vlastně v nějaký fázi až po vydání, když jsem tam samozřejmě už hodně dlouho, jo, takže i to, jako lidi občas na to blbě koukali, že se jim to nelíbí spíš a že to je takový jako no, dělání prostě věcí, které jsou zbytečné do Minecraftu a přitom nakonec se objeví spousta lidí, kteří to mají rádi. A říkám, počkej, já si tady potřebuji jako tady nějak jako zbavit ty díry, která se mi tady tolik nelíbí. Došly mi šutry, nedošly, mám celý stack šutrů. Tak, ošklivý cobblestone, nemám rád cobblestone, ale nás nic dělá, tady takhle ucpem. Tak, aby jsme tady měli... Tak opakuju, proč nehrajeme ten... Opakuj to. Proč nehrajeme multiplayer? Je to z toho důvodu, že bychom jako potom ho nehráli už nikdy, jako není čas na to hrát s lidma. Sami víte, jak to dopadlo s tím SimCity, zahráli jsme to a pak už jsme se k tomu jako nestihli vrátit. Vyjde Minecraft na PS3 jako na Xbox? Ano, vyjde, dokonce vyjde na PS4, nejspíš. Ale na PS3 se stále ještě pracuje, teď je ve fázi testování, takže snad už velmi brzy. Tak, když vás do Minecraft nehrajete, tak co se tady odehrálo? Tak, co se tady v té hře vůbec odehrálo? Hele, venku je noc, to je první věc, jo. To je poměrně podstatná věc, která jakoby ovlivňuje to vaše hraní. Půjdeme se podívat do noci? Teď ještě ne, až na konci půjdeme zemřít, ale teď ne, protože venku v noci se vyskytujou, nebo se tam spawnujou, jak to říct, spawnujou, no prostě generujou, nebo objevujou. Prostě vystupujou ze země monstra a těch je tam spoustu druhů, od creeperů, který vybuchujou v vaší přítomnosti, přes kostlivce, který po vás střílej lukem a šípem, pak tam jsou, já nevím, zombíci klasicky, že jo, který prostě ve velkým nějakým zhluku hlava, nehlava prostě po vás jdou, můžou vám tady začít bouchat na dveře, přes dřevěný se dostanou, yeah. Jsou tam pavouci, já nevím, co ještě dalšího, v podzemí můžete potkat spoustu, já nevím, jiných věcí, jsou tam čarodějnice hnusní, který vás můžou očarovat nějakým jedem nebo nějakým kouzlem, který vám ubírá zdraví a tak dále, tam toho strašně moc a vy můžete samozřejmě zemřít, můžou vás zabít, může tam být hodně. Což je fatální, zvlášť v tom hardcore. Hardcore je to úplně fatální, protože... Když zemřeš, tak zemřeš. Protože když zemřeš, tak zemřeš. Proto musíš jíst, teď jsem jasně kotletku, musíš jíst. Abys mohl jíst, musíš zabít zvíře, případně vypěstovat nějakou plodinu, tu pak musíš buď to nějakým způsobem zpracovat na ohni, třeba jako tady v peci, vypálit, v uvozovkách upíct maso, abys ho mohl sníst, ten ukazatel toho zdraví, to jsou ty kotletky, nebo co to tam je, vpravo v tom interfejsu. Kýty, tak to ti ukazuje prostě stav tvýho hladu, když to klesne na nulu, tak ti začne ubývat zdraví, logika, pít nemusíš, není to jako nějaký DayZ nebo něco. Pít nemusíš, nic se nestane, ale jíst musíš. Je docela zajímavý otázka, k čemu bys to přirovnal? Já myslím, že to Lego je strašně dobrý přirovnání. Jako, ale ty kostičky, ale, ne. No jako, ne, celkově ten princip té hry, jako, když samozřejmě nemůžeš v nich nic, jakoby v Legu nemůžeš nic craftit, že? No. Nejsou tam nepřátelé, jako, není to tak interaktivní, ale jakoby ta hlavní prvotní myšlenka, že máš krabici, ve který máš kostičky, jo? Tady v tomhle případě nějakým způsobem utvoření do nějakého tvaru, nějakého světa, který se vygeneruje. A máš prostě otevřené možnosti a můžeš si dělat, jakoby, co chceš, uvozovka. Jo? Musíš samozřejmě ctít pravidla, v Minecraftu samozřejmě hodně, protože to je hra jako počítačová. V Legu jsi omezený třeba tvarem těch kostiček nebo něčím. Musíš ctít ty pravidla, ale jakoby ta možnost je bezbřehá. A pokud bych to měl přidat nějaký hře, tak samozřejmě existují klony Minecraftu, ale pořád klonuje Minecraft. To znamená třeba asi. Minecraft to jakoby založil. No jasně. Já nevím, třeba ta, jak se jmenuje, Terrarie, tak ta je samozřejmě hrozně podobná, protože vychází z toho Minecraftu víceméně ten nápad. Přijde, že ta Terrarie ještě o fous víc RPG. Je to možný, já nevím. Já jsem nikdy to Terrarie moc nehrál. Tamhle vidíte, myslím, možná nějakýho potvoráka. Zdá se mi to, tady tohleto. To není Slenderman. Ne, to snad ne. Je tady i Slenderman. Už tady někdo právě zmiňuje Endermana. Ten se jmenuje Enderman. Proč já se nemůžu hýbat? Z jakého důvodu? Můžeš. Já tady seká. Slenderman. Proč se mi to seká? No. To bylo divný. Tady je tak nějaký magnetický pole, že nemohu vůbec hýbat. Lagi. Tak já budu tady dál kopat.
V podstatě pokud si chci udělat nějakou základnu tam venku, tak tohle to já si vždycky najdu nějakou takovou skálu nebo nějaký prostě vchod do nějaký hory, případně si ho sám vyrobím a tam to použiju pro jako sklad, dalo by se říct. Jo, prvotní takový sklad, odkud pak vyrážím ven, co se bude týkat tady té planiny a tam si postavím něco. Ale tady si prostě postavím cestu dolů do podzemí, aby se mohl kopat nerosty. Za něco stahuje, nebo teď, ale hrozně se to seká teď v tuhle chvíli. Já teda nevím, kolik mám, jestli to tady změřím někde FPSka. Tamhle nahoře 60. 60. No tak každopádně, tady zpátky k tomu přirovnávání, aby to srovnal ještě s Don't Starve, což je taky vychází spíš z Minecraftu, než aby to bylo naopak. Právě. Ale myslím, že Don't Starve má zase jako silnější ten, ten survival. Ten jasně, že tam jakoby nemůžeš instinct, zase jako prvek, tolik, tak. Tady v podstatě kdybychom si vyrobil železní dveře z železa a dali místo těch dřevinej, tak můžu u nich stát a tady se mi nemůžu vůbec nic stát, vůbec prostě, jsem chráněný ze všech stran, nemůže nic přijít, nemůže se tady nic objevit, jo, pokud tady osvětlím dostatečně, jo, aby se mi sem nic nenaspawnovalo, jakože to se většinou spawnuje do velkých hál a velkých prostor, tak mi tady nemůže se nic stát, vůbec. Jo. A to je rozdíl oproti tomu Don't Starve, 100%. Pak ještě další hry, které jsou na tomhle principu, tak jak jsme zmiňovali tu Terrary, pak myslím, že ty lidi, tady někdo zmiňoval Starbound. Co to je? To je nějaký divný. Vždycky jako kdyby se to mělo. To fakt nějak strašně laguje, ale úplně nějak hrozně. Tak. To nějak strašně divně úplně. Já to uložím, vrátíme se do té hry znovu. Aha. A crash. Out of memory? Fix the problem? Šoupí nás zpátky do scény 6. Jo. Tak zase můžete vidět, koukat na nás. A neboť nám zrovna hra crashla. Počkej, a poprvý v životě. Z jakého to je důvodu, že by tohle jsem nikdy... Out of memory? Nikdy vůbec jako nezažil. Přitom jako out of memory, to je přece blbost, že jo. Mezi paměti je volný 4 giga paměti, to je prostě hloupost, tady se něco muselo stát zlýho a ošklivýho, ale zkusíme to ještě jednou nahodit, samozřejmě single player a nás vrátím zpátky, už to snad vidíte. Ukaž mi tam ještě chat. Jo, ještě ti ukážu chat, to je... Ne? Tam se poděl chat? Tak nám zmizel chat. Tak nám ještě vydržte chvíličku, to je divný. To je nějaký divný, jo, co se stalo. Tady se prostě něco úplně stalo zlýho. Dobře, tak ještě jednou. Já tady Vojtovi nahodím chat, ale pravděpodobně si neuvidí tu historii. Takže všechny otázky, na které jsme nezodpověděli do téhle doby, musíte položit zpátky. Bude tak. Let's play na Terrary. Já jsem nad tím jako uvažoval chvíli, páč si to hraju víc než Zdeněk, nebo hrál jsem. To je si udělal takový pěkný den. Prostě udělal díru tady. Ale nevím. Zas tak dobrý v ní nejsem na to, abych vám v ní ukázal něco jako echt, ale je pravda, že ten nový patch, co tam teď přišel nedávno, tak to nějak celý pozdní. Tak jo, tak někdy si dáme Terrary. Někdy večer. Jo? Já na ty Terrary vadí, že prostě na to, aby si jí hrál s lidma, tak musíš jako se spojit přes hamači. Že to prostě nejde ne, jo. Nějakým jako, no aspoň já jsem nepřišel na způsob, jak jako se udělat to bez nějakého takového simulování lokální sítě. Tak mě za chvilku už jsem mi rozbil ten. Ty spíš crashla Java, říká Speedy, je to možný. Ale to je fakt hrozný. Dneska je to den teda opravdu. Udělám si dva. To se může pokazit. Neudělám si dva, zase mám další tyčky. To se pokazí. Nevadí. Dobře. Šup. Tak, dobrý. Tak ještě tady kopneme dál. Jenom abyste chápali, co děláme, ale tady si potřebuji udělat jako, tohle bylo taková jako předsín, tady pak si dám nějaký truhly, udělám tady nějaký základní takový nizoučkej sklad a tady už pokračuju trošku dolů, udělám taky jako mezipatro, nebo prostě trochu níž, to tady dokopu, tady udělám schody a... Nebo už den na to, abys nějak není, vylezl? Není, ještě není den, ale ne, počkej, takhle to chci, tak... No, jako to hamači není zase tak špatný, ale je to takový jako voprus, že prostě nemusí, jako ta hra by neměla tě jako nutit do toho, aby si hrál s kamarádama jako přes ještě nějaký server, nebo ještě, to je spíš službu než server, takhle servis.
Přetrvávají problémy s X-Rebirthem? Jo. Včera jsem to zkoušel hrát. A pořád. A on to nepůjde tady, jo. Sobě ještě jednu vejš. OK, moje blbost. A pořád teda ještě to nefunguje. Furt mi to nefungovalo. Nebo jako nefungovalo, jako ono to funguje, ale prostě jo, zasekává, nefunguje obchod, nebo prostě nespolupracuje s tebou ta, nespolupracuje s tebou umělá inteligence a tak dále a tak dále. Takže ne, že by to úplně nešlo hrát, nešlo to spustit, ale prostě není to úplně jako dobrý, no. Tak. Pokud se ptáte, proč těžím šutry v takovým obrovském množství, protože tam je takhle široký, tak to není žádným způsobem vypočítaný, že bych zrovna potřeboval tady nějakých, já nevím, kolik, 9 kostiček nebo kolik na dílku, ale prostě jsem tak nějak jako vybral, nicméně nemusím otálet úplně s časem, můžu začít tady vypalovat tak šutrů, budem potřebovat bílý hladký šutry, tyhle ty, který si můžete samozřejmě natěžit taky přímo, ale jenom s očarovanýma krumpáčema, který mají silk touch a vykope to přímo hladký šutr, ale jinak to kope takovýhle cobblestone, který uznáte, vypadá fakt hnusně. Zrovna právě se lidi ptají, co děláš a v jakém pořadí, tak zrovna to teď osvětlil. A už začíná svítat. Tak, začíná svítat, což je moc dobře. Za chvilku vyrazíme ven, najdeme ovce, aby jsme si udělali tu noc, aby to bylo kratší, aby jsme mohli být spíš venku, než uvnitř. No, musím říct, že tahle místnost není ani moc pěkná. No, ona ani nemá být, ona má být spíš na účel, takže zatím kytku, jsem s tím spokojený, protože víc nepotřebuju. Ještě se vykopu tady pár metrů dozadu a pak tady uděláme širokou díru dolů, uděláme ji 4x4 a půjde kolmo dolů. Tak fanfárem radí, ať si změníš grafiku na minimum a tak, ale my problém s FPS-kama nemáme. Ono to není kompem, já myslím, že to je opravdu nějak tou Javou nebo něčím, že tohle fakt nebude počítačem. My jsme teď museli na tu čestou instalaci nainstalovat vlastně, tak jako jestli tam něco chybělo třeba. Jo, vlastně abych tady mohl osvítit. Jo, a teď jsem to konečně přišel na věc, kterou jakoby vnímám u těch videí, třeba právě u toho Minecraftáka nebo u někoho jiného, že prostě hraješ a tak nějak si neuvědomuješ, že to vlastně vysíláš. A třeba teď jsem tam stál v tmavém koutě a venku tam na výsledku jste asi viděli velký kulový. A vždycky si říká, jako proč tam ten člověk, kdo to natáčí, nemůže dát tu debilní, ale prostě torču. Debilní prostě pochodeň, aby jsme něco viděli a pak tak. Si uvědomuji, že vlastně dělám to sami. Jdeme lovit ovce, už máme tady kamenej meč. A zavřeme za sebou dveře, protože je takový pěkný, hezký Minecraftý zvyk. Budeme hledat ovce. Můžeme běžet klidně rychle, sprintovat, protože máme maso, můžeme jíst a doplňovat si zdraví. Když běháte sprintem, tak se samozřejmě to zdraví jídlo spotřebová mnohem rychleji. Ha, ovce. Kde? Ne, kytky. To jsou kytky. Zavracený kytky. Akorát já bych si mohl aspoň trošku jenom malinko napsat zhruba CCA souřadnice tady k tomu mému údolíčku. Vojto, máš tady nějaký papír nebo zapamatuješ si? Zapamatuješ si, prosím tě, minus 185 a asi 70? No, to si budu pamatovat, minus 185 a 70. Minus 185? Minus 185 a 70. Tak se zpátky. Na pouští jich moc nebejvá, těch ovcí. A většinou nebejvá ničeho moc. To je takový nějaký jako holosvět. To je hraj svět. To je hraj, a jo vlastně, to je hraj. Ahoj slepice, díky za maso. Ahoj slepice, slepičko, díky. Ale tam taky byla něco chlupatýho, ne, byla to slepice. Slepice a tam je taky, kouká, jako slepice. Já chci ovce. Je to zdarma tahle hra? Ne, není zdarma, musíte si koupit na stránkách minecraft.net. Tak, na to se ptá divák jménem H. No a jinak jako samozřejmě se hodně často potkávám s názorem lidí, kteří říkají, ježišmane, jak takovouhle blbost můžeš hrát, teď to má grafiku jak z roku 0. Vypadá to hůř než nějaký tady debilní Quake. Tady žádnou nenajdeš. Tady asi ne. Vypadá to jako nějaký debilní Quake a je to hnusný, jak to můžeš hrát. Ale mi to vůbec nevadí, člověče. Nevadí ti to? Ta grafika mi vůbec nevadí. Je taky nevadí. Ona se stala poměrně ikonickou a myslím, že teď můžeš si koukit kohokoliv, jako ty, a takovýhle meč. Jakoby v reálném, ale budeš mít takhle kostiček. On je, no, já ho mám doma, on je molitanovej. Jsem viděl creepera nafukovacího. I nafukovací creeper, jsou třeba papírové hlavy toho Steva, toho základního panáka. Já tady obíhám jako kretén, ale já potřebuji ovce. Nejlépe tři. Zkusíme tam. Deadfall Adventure bude zítra. Bude zítra. Dneska máme problém se Steamem a jako odkládali jsme to o hodinu a sami víte. Prostě se nám to nestihlo stáhnout. No. Obvykle to ze Steamu tady u nás práci stahuje kolem prostě, hele, konici. Obvykle se mít ovce. Obvykle nám to stahuje prostě 3-4 mega týdně. Kde? Ne, je to slepice. Tady jsou ty břízy.
Obvykle to stahuje prostě 3-4 mega za sekundu. Dneska to stahovalo 80 kilo v určité chvíli. Yeah. Hele, koníci, to je novinka, 1.7 Minecraftu, který byl vydaný někdy minulý předma týdnama. Ne. Já ho ani nechci zabíjet upřímně, nicméně ty se můžeš osedlat, ale na to, aby se mohl osedlat, musíš mít sedlo a musíš mít laso a pak mu prostě táhneš, pak na něj musíš skočit a on tě třeba neto, a pak je teďka bez sedla, na něj neskočím, jo. Kope do tebe. On do mě kope. Nejde to. Co za to? Ne, ne, za to se bráníš. Já potřebuju ty ovce, tady běhám jako mamlas, celý den dneska strávím běháním jenom abych hledal ovce. Zkusíme tamhle v lese, to jsou všechno slepce. To je nějaký slepico svět. Možná nám ta hra chce něco naznačit, jakože hrají CZ nebo něco takového, co? Nejsme žádný ovce, to nám chce naznačit, jasně. Hele, pumpkiny! Dýně. Zeňku, co stavíš nejradši, ptá se Radar. Já nevím, já po každý stavím něco trošku jiného. Prostě nějakou základu, někdy ve stromě, někdy v zemi, někdy prostě to, ale já v kreativu upřímně moc nehraju, abych jako jenom stavil, mě to prostě nebaví, mě to prostě nebaví. Jenom stavět, já nevím. Ale ta slepice je tam uvězněná na tom. Ach jo, to je holka matená. Tyjo, co je tam to za tu věž, vidíš to? Mordor. To je nějaký ortank. A už jsem asi dost daleko, a kolik je? 12. Savani, nebyla to ovce náhodou? Co je tamhle to? Kde? Tamhle. Ovce! No, věda. A tři a takhle zrovna nahoře. Tady je to až čtvrtá. Pátá. Jo. Šestá, sedmá. Hurá, vyhráli jsme, máme ovce. Ovčí svět byli v savaně celou. Ahoj. Ahoj, tady doní meče. Ahoj, ovce. Tak už máš na vlnu. Tak, a víc vás, už máš tři vlny. Víc vás zabít asi nebudu. Nebo jo. Ty koně jsou od 1.6, prej. Od 1.6. Ale asi ne strakatí koně. Grošák! Já zdar grošáku! Ty starý chlapáku! Čou! No, ještě bych si dal tady prasátka a pak už se vrátím zpátky. Uděláme si postel a budeme pokračovat v budování naší super velký základny. Jakub Hauser tady povídá o... Nechám, co mi se koupou. Povídá o kováři na YouTube, co dělá zbraně z her a filmu a taky udělal diamantový meč z Minecraftu. To je fakt hezký. To je dobrý. Tak, bylo to minus 185, viď? Bylo to minus 185 a 70. To jsme dost daleko. Tak to, aby si pohnul kostrou. Počkej, minus 185 jsem. Skočíme do vodky. Plump. Plump. Měl si ušetřit. Pozdě. Tak. Prej se poznáš, že jsi Minecrafták, že jsi Minecrafták. Se podíváš nahoru, aby si zjistil, kolik je. No jasně. Tak se pozná Minecraft, říká. Tak objektivně opravdu to hraju už dlouho, no. Petro se ptá, kdy bude let's play na nějakou sportovní hru, třeba včera. To nebyl moc povedený let's play. Nevím, ale tak šlo to. Tam na konci... Počkej, 70? 170 minus 180. Já jsem úplně to našel, až když jsem jakoby došel až na to místo. Teda, myslím, že to je tady. Jo. Mělo by to být tady, tam že? Máš ten vstup takovýhle. Tady, takhle skovanej. Dobrý. Tak, uděláme si postýlku. Tady, to znamená tři dřevíčka a tři vlny. Máme betly. Krásný. Tak, teď si dáme někde, kde budeme vyšší strop. Proč? Abych se neudusil v kameni. To se nám stalo minule, to bylo docela zvláštní. Počkej, já se tady takhle snížím. To Zdeněk začal hrát hardcore Minecraft a přežil, myslím, dva dny. Bylo to docela, celou dobu to samozřejmě natáčel, půlhodinový natáčení a pak postel někam ke zdi a probudil se. Podívej se, blbci prostě z Mojangu, vidíš to? Jsou blbci. Rozbitá textura, prostě nejsou schopní to opravit, ale fakt už strašně dlouho. A naspawnoval se zpátky jako ve zdi a udusil se tam, takže to byl tak. Konec hardcore, tady prvního. Tak, už máme postel, takže to je super. Teď si postavím ještě nějaký další krumpáče, postavím si jich trošku víc, protože pojedeme dolů. A pojedeme dolů hodně, hodně dramaticky, ale ještě abychom to mohli udělat, tak si musím tady naťukat. Musím si tady lopatou vytěžit pár hlíny, trošku hlíny, protože hlína se nejrychleji získává, sice ne teda asi dřevěnou lopatou, který bych se mohl dělat kamenou, a je používám ji jako most, jako výtah v podstatě, protože když se dokopuje kam hodně hluboko, tak samozřejmě použiju ty kostky, po kterých zase vyskáču zpátky,
Pokud třeba nemám tolik dřeva na to, aby jsem si udělal žebříky, nebo tam nejsou nějaký, nejsou tam nějaký liány, třeba jako bývá v džunglích a podobně. Takže většinou to řeším tímhle způsobem. Asi nejsem sám a je to takový hodně oblíbený způsob, jak se hodně kuť vykopat. Tak Sadám X říká, že hru nikdy nehrál, došla ti... Došla ti věc. A nikdy nehrála, grafika ho ohrazuje, odrazuje, proč, nebo co je hlavní důvod, proč by si tu hru měl zahrát. Ale to je prostě... Jako hraní si tou, to je hraní, prostě tam máš volnost dělat si, co chceš, můžeš stavět, můžeš prozkoumávat, můžeš zabíjet, můžeš, nevím, levelovat. Můžeš dělat spoustu věcí. Zdeněk tady většinou dělá nory, teda podle toho, co vidím. Ne, já nedělám jenom nory, já, protože my jsme se ještě viděl pouze protože my jsme nory, se, ale... protože my jsme se ještě nedostali vůbec k tomu, aby jsem si udělal nějaký to velký jako sídlo, kolik mám těch, 50. No, co budeš dělat potom, až uděláš který sídlo? Který jsem ve výšce, v 64 metrech, potřebuji jet do úrovně 11, to znamená, že mi těch 50 vlastně bohatě stačí. Proč potřebuješ do úrovně 50? Úrovně 11. A... Úroveň 11 je úroveň, kde jsou diamanty nejvíc. Takže ty teď jdeš do diamantů. Chci diamanty, takže tady si ještě vykopáme takhle, abychom si mohli udělat tu jámu. Pamatuješ si svou první noc Minecraftu? No jasně, to je taková věc, zkouška dospělosti. Zkouška dospělosti, v podstatě, přesně tak. Jo, jasně. Jak je ten debug? Jo, protože prostě... Raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři... Aha, já jsem si říkal, že to je nějaký divný. Pojď. Tak, a jdem. Jestli budeme hrát ještě někdy GTA 5, ptá se on za 12, budeme, ale, tak budeme, no, ale asi ne nějak teď brzo, a možná i brzo, já nevím. Tam je ten zajímavý nový patch, který jako by to měl nějak odladit, přidat tam spoustu peněz všem hráčům a až prostě budeme mít čas, tak se na to podíváme. Zatím to nemáme nikde naplánovaný jako napevno a jestli se k tomu dostaneme, tak to uděláme v nějakým spíš mimořádným hraní. Nevíš, jak je to s češtinou do Minecraftu? Existuje a je to dobrý? No, ne, používám. Já jsem prostě zvyklý na tu angličtinu, ale jako je k dispozici a je úplně v pohodě asi. Fanarim se tě ptá, jak to umíš s Redstonem. Moc ne, člověče. Já jsem nikdy na tohle nebyl a když něco chci dělat, že je možná zbytečně velký, jsem dělal tři jsem to měl dělat. To je jedno. Tak udělám si jako první patro tak a ty tady jak do prokopu. Ještě nám, který se v tom neorientují, řekneš, co je to Redstone? Ano, Redstone je materiál, který se získává z takových červených šutrů, odtud název Redstone. A ten materiál se dá rozbít na prášek, který slouží jako elektrický vedení, slouží jako prostě dráty. Můžete pomocí nich spojovat dělat obvody a pomocí dalších věcí, jako jsou pistony, to znamená písty, jako jsou jiné další věci, které se dají na to napojit, tak můžete prostě dělat elektrické obvody, vyrábět nějaký předmět, vyrábět nějaký mechanismy v té hře, jo, třeba automatizované farmy a další takové věci. Jenomže používat ty redstony, dělat nějaký tam prostě kreace vyžaduje za A trochu představivosti, za B asi trochu zkoušení, trochu skillu. Já věřím, že spousta lidí, kteří ty redstony používají, tak v podstatě mají návody od někoho, nebo mně tak přijde, že jakoby to není úplně z jejich hlavy, že něco udělají. A prostě není to jednoduchý a já jsem nikdy neměl chuť, čas, ani tak jako asi skill se nad tím nějak jako hluboce zamýšlet, takže většinou dělám redstonama jenom takový jako věci, které už mám vyzkoušený, které už jsem třeba několikrát dělal, to znamená, já přemýšlím, kam budu dávat ty sem, to znamená, že třeba dělám nějaký automatický farmy, které prostě automaticky sbírají ty plodiny, které tam rostou a není to nic složitýho, ale jako že bych dělal počítač v Minecraftu, což se už někomu taky povedlo, tak na to asi nemám skill. Máš dávat bacha, aby se ti nestalo to, co Masterovi disastrovi. Co se mu stalo? Kopal pod sebe a žuchl do lávy. Jo, to je klasika. Láva se myslím objevuje někde v nějakým, já nevím, teď bych asi kecel, 17. úrovni, vejš, níž, nevím, ale taky se mi to stalo, že prostě kopeš pod sebe, propadneš se někam. Někdy to ani nemusí láva, někdy to prostě může být prostředek nějakého začínajícího souboje s klubkem nepřátel a i tak je to fatální, protože se z toho nevyhrabeš, jo. Takže ano, já vím, pod sebe kopat, to je sebevražda. Tak.
Teď to bude možná trošku nudný, ale opravdu až se dostaneme dolů, tam zase trošku něco rozjedeme, děláme tam prostě nějaký takzvaný branch mining, jak se tomu říká, to znamená větvo dolování. Když si v podstatě já dělám takovýho šneka, který je takový pro mě efektivní, protože prostě, počkej, pokolika tam mám, 1, 2, 3, 4, 5, tady by to mělo být asi, jestli to říkám dobře. Co by tam mělo být? Ale, no jenom abych to dával ve stejný vejšce, a to je jen taková pedantská záležitost moje, to asi každý ať si dělá, jak potřebuje. OCD. Tak no. Šupky dupky. Tak, dolujem díru. Samozřejmě s železným krumpáčem by to šlo mnohem rychlejš, ale na železo jsem nenarazil, nechci po něm pátrat, najdeme ho v dole určitě. Můžeš udělat uhelný krumpáč? Ne, uhelný nemůžeš. Tak jako mohl bys někdy z uhlí uplácat krumpáč, odpověz si. Já nevím. Zase jako v tomhle směru Minecraft je docela jako logický. Jo, jakože z ovce uděláš jako postel. Protože použiješ tu vlnu, ty stočíš zabil. Ty vole. A je to tady zase. Je to tady zase, co to je? Návrat Javy. Out of memory. Kolik? Used memory, 46%. Podívej, sami to vidíte. Jede to nahoru. Co to je za hiccupy? Omlouváme se mě. Dva chunky se ti updateovaly. Já jsem to neudělal úplně přesně, ale to nevadí. Tak a pokračujeme z veselé dál. Jaký jsme úrovni, tak mimochodem? 45, co? Lister.cz, Prince, ty tu doluješ a u nás zavíraj pasko. Já bych nám měl pomoct normálně. Všichni ty chudáci důlníci. Tak by potřebovali Minecraft na to, aby si... Ono se zdá, ale ono to jde relativně rychle. Nevypadli jako ze cviku. Pár krumpáčů tady asi padne za oběť, ale ono to jde rychle. Ty vole. To sekání je teda na houby. Na spíje říká, když to jde z kamene, tak by to šlo i z uhlí, ten krumpáč. Uhlí je takový hodně pevný. Uhlí je hrozně křehký, že jo? Když se taky někde tam zmiňoval, že se tam dají dělat i nějaký dřevěný brikety, no, tak něco. Dřevěný uhlí. Jo, dřevěný uhlí se dá, když začneš vypalovat dřevo, tak se začne vypalovat na dřevěný uhlí. Má to potom nějaký vliv na tu hru. To hoří, já myslím, že nemá takovou výhřevnost. Ale jsem ti... Hergo, to je počítač za prostě 35 000 korun, jo. To je... Srání. Ale mě to není počítačem. To je tou javou. Ale to je celý dnešek, dneska nějaký takový. Ale uhlí. No, uděláme z něj krumpáč. No, myslím, že ne. Ty. Škoda. Tak. Tak ještě jednou zopakuj, co momentálně děláš, ten tvůj branch mining. Ne, to ještě není branch mining, ještě já jsem potřebuji dostat na správnou úroveň. Teď jenom dělám díru, aby jsem se dostal dolů. A zároveň využívám to, že tady kopu kameny, tak tím v podstatě získávám ty kameny, které budu potřebovat venku, až budu stavět z kamenejch bloků, budu stavět prostě takový jaký opevnění, takový opidum. A, opidum. No a ne. Ze dřeva, a na to potřebuju šutry a zároveň si potřebuju dostat dolů, takže spojuju pouze příjemný s užitečným. Nebo příjemný ani ne. Já se ti načítá ta mapa. To si nemyslím. Z těch lezích. To si úplně nemyslím. Čteď za 30 tisíc. Tak počkej, kde jsme? 36. Ono jde to rychle, za chvilku jsme tam, kde potřebujeme bejt. Tam rozbijeme tábor, uděláme tam trošku větší místnost a začneme dolovat, ale ne asi teď úplně. Pak vylezem nahoru, začneme vypalovat ty šutry, podíváme se venku, vyměříme si nějaký základní naše obydlí. Bylo tam spousta prasátek cestou tam, kde jsme byli u těch ovcí, takže pak si sem dotáhneme prasátka, uděláme farmy, ale to asi nestihnu všechno za 20 minut. A co mě bavilo na Terrarii, bylo to, že jsem lezl vždycky dolů do podzemí, tam byly ty jeskyně a někdy to byly jako zalitý vodou a já jsem je tam vypouštěl. Vždycky jsem šel pod dno a jako vykopal tam nějakou díru a pak to pustil do jiných jeskyní a takhle jsem rozbíjel hru a nakonec jsem takhle, i to peklo, co tam je na konci, tam je zalitý lávou, jak jsem na něj právě spouštěl tu vodu z mnoha pater nad tím, že celý uhaslo. Ale pak to jedna hra přestala stíhat a začali se tam dělat ty bugy. No, tak. To tady škoda není. Jako, že... Co tady není? Tady peklo je? Tady máš nether, tady můžeš prostě do pekla. Nemáš to vypuštění té vody. Jak to, že ne? Můžeš to napustit vodu? Že ty to nevíš, protože to máš z první, jako pohledu první osoby a ne prostě ze třetí osoby, že bys věděl, kde to končí, dostal se pod to. Jo takhle. Já už tomu rozumím. Pak lozil po těch vodopádech, no ty konec konců taky můžeš. No. Vlastně tady. Tak, já tady budu furt dál osvětlovat, abyste to aspoň trošku viděli, ale už se blížíme.
úroveň 27. Problém s FPS možná v launcher, kde se dá vyhradit určitá část, případně nastavit snížení render distance, ale podle mě to render distance stále, mám dost malou, bych stále to pořád není jako ten problém. Podívej, 8 čanků, to vůbec není moc. Pořád to není jako ten problém. Ten komp tady prostě zvládne hrát, já nevím, Metro Last Light a streamovat to zároveň v jednom, prostě na jednom kompu, takže to prostě nebude tím, ale je to tou, nějaký den. Je to tou Javou, případně dnešním nějakým super dnem. War Thunder jsme v Michale už hráli, World a klidně zahrajeme znova. World of Tanks jsme hráli nebo ne? Ne. Ale počkáme si, až tam budou ty všechny věci. Ne, počkat, to je World of Warplanes. To... Vlastně teď by konec konců měli dostávat nějaký ty updaty, ne? Člověčá nevím. A, já úplně mořský. Přesně nevím, nicméně fakt je ten, že War Thunder mi přijde, že nakonec to bude mít rychlejší než celý slavný World of Tanks, tyjo, jako v tuhle chvíli, protože War Thunder už na nějakých ruských serverech běží v betě pozemní jednotky vedle letadel a vypadá to, že prostě to fakticky spojí ty světy letadel, lodí a tanků rychlejší než World of Tanks, Warplanes a Battleships. Ale otázka samozřejmě, to je podle preferencí, já jsem World of Warplanes, hele železo, já jsem World of Warplanes tolikrát nehrál mockrát, takže nevím a nechci to úplně posuzovat s tím War Thunderem, který teda hraju pravidelně dlouho a s nějakýma lidma už docela často a je to fakt velká zábava. Tak, tady vykopeme, otázku ze Zdeňka zodpovím já, jestli máš radši, hele. To je nějaká jeskyně. To je špatný, tam budou zombie, to je znič to kamenem. Já nemám zvuk, takže neslyším, jestli už tam slyšíte nějaký ty, ale hele, tam jsou zombíci, víš jo. No. A je tam nějaký lávový pole, tady si to trochu osvětlíme, aby vám se nikdo neskočil úplně. Jestli máš radši Minecraft nebo Terrary, to odpovím za Zdenka, že má radši Minecraft, protože ho hraje víc než Terrary. A to je hezký, kam zmizel? Tamhle. To je hezký, viď? Je to OK. Budeme někdy, hrát, to je ten Redstone, budem někdy nahrávat LA Noir, nebudeme. Hra je stará, my se soustředíme. Ale tak jako třeba kdo ví, třeba Jarda přijde, no to je pravda, že si bude chtít zahrát LA Noir. No hele, až tady... bude zase nějaká okurková sezóna. Doufám, že tady není nějaký kostlivé, který mi tady po mě začne pálit. Ale uděláme si tady takový balkon, co ty na to. Bude nějaká okurková sezóna, tak jako byla třeba tenhle, tyhle prázdniny, tak to jsme hráli hry, které máme balkon. Rádi. A ne, které vycházely, které jsme se do té doby nevěnovali. Takže v dohledné době, počkej, to je blbý, tady nebo nějak neplánujeme LA Noir, ale určitě... Určitě bude čas na to se vrátit ke hrám, který máme rádi a myslím, Jarda bys mohl ocenit tenhle čas. Určitě jo. Tak, kopačka, ještě kousíček, kolik jsme? 18, hele, už jenom 7 pater, na to nám kurně asi nevyzbyde ten, asi nám na to nevyzbyde krumpáč, ale to nevadí, protože my si uděláme, a to je škoda. Už nebude muset kopat, dámy a pánové, teď je to přesně o tom, co mluvím Master Disaster, to je přesně ono. to by bylo hodně neslavný konec, no, to teda. Tak počkej, já takhle odkopu jenom, abych viděl. Máš než čudlik a jsi... Já jsem přímo nad lávovým polem. No. Královo pole, ty vole. Tak počkej, jestli musím nějak dostat, ale. Dej tam tu dandelion. Tak, uděláme si takhle tady jako patro níž, skočíme dolů. Bylo teda fous. Tak. Ti tam nevlezl nějaký pavouk. Tak. Tady mám další patro níž někde tady a slezem pomalinku dolů, jo, dámy a pánové, nebudeme tady jančit moc. Otázku, jestli zahrajeme někdy Kingdom Hearts, zahrajeme trojku, až vyjde. No. To by nemuselo být zas tak za dlouho. Dvojku asi ne, asi snad ani tu jedničku, to bychom ani do toho retra nemohli nějak obhájit, to je pořád nový. Ani Kingdom Hearts já mám docela rád, myslím, že Petr Štrkr by taky mohl se toho trochu nějak toho chytnout. Já se bojím. Já se ti nedivím. Tak. Asi jo, tak jako já tam jako skočím, no, ale jestli tam bude nějaký zombíček, tak... To by bylo efektní zakončení streamu. Říkáš šeby možná. A to by třeba osvětlit malinko. Ještě. Mm-hmm. Hlavně... Pěkně posvětlilo. Já jsem vždycky strašně posera. Ale to je super! Pokud se to nesekalo... Spawnujou se za tebou příšery. Ne. Je to super, víš proč? Protože já nebudu muset dělat žádný podzemí. Prostě tady to je připravený, aby jsem tady začal dělat branch mining. Prostě to je úplně připravený. Já tohle vypnu. A proč se to seká? A tím si vypnul celou hru. A tím se... Ta hra nechce, aby si ji hrál. Je to jasný. Hele, tady ještě to je jako blbý. Tady totiž nějaký
zlej vršek. Jo, to je tam ta část, tak tady jakby ucpem v tuhle chvíli. A nebudeme nic tady zkoumat, já prostě nic nechci, to dám sem, tak. Budeme zkoumat jindy, tady takhle ještě dosvětlíme, no, to je asi fakt bude zbytečný, já to dělám jako hezky to udělám, jo. Když už to dělám, tak to dělám pěkně, jo. Tak jo. A tady není takový Mr. Chaos. Tak, já šup šup, tak, hezký. Tak osvětlíme to i tady a tady. Tak, tady to je osvětlený, tamhle je tma, to je blbý. Tam budou pavouci. Měl jsem si, no já nemám kyblík, já jsem neměl kyblík, ale to nevadí, tak se ještě trošku malinko vyřešíme tohle. Tak, teď by to docela fatální, jako. Myslím, že jako spadnou do té vály. Nevylije se to náhodou? Ne, nevylije, ona neteče přece, nějak nemá kam otejkat. No právě by se nevylil na tebe. Teď, kdyby tady začal kopat, tak už tam nebude láva. Aha. Ale proč se to tak strašně seká? Budou tam legy. Z jakého důvodu? Já nevím, tady začalo chroustat, myslím, že chroustá spíš můj počítač. To je prostě nehratelný, já se fakt omlouvám, ale... To je ta blbá java, ale to je fakt tragédia. Jestli to dělá to lávový pole, to je blbost. Hrál jsi někdy s nějakýma modama? Ne, ale vždycky mi to hrozně lákalo a jsem línej to instalovat. Je to asi moje jako nějaká lenost. Já jsem hrozná konzerva, strašná, ale tyhle, co to málem zalít. Tak, to by bylo krásný. Tak, už jsem tady asi jako odstranil, je to OK. Dobrý, tak tady to ještě osvětlíme, protože tady jsem to furt zdá dost jako tmavý. A tam je redstone. Tam byl redstone, tady to dáme. Mám dojem, že z redstoneu se dělali někde elektronické zařízení v nějaký hře. Já nevím, člověče. Nějakým Arcanum nebo tak, co to je? Někde. Uroň 13, super. Nemůže si vzpomenout, jestli si někdo vzpomene na chatu, tak ať nám to napíše. Tak, teď jsme tady redstone totiž není pouze Minecraft. To je jako nějaká reálná záležitost. Ty vole, tohle je fakt ale hrozný. Dost už. Konec. Proč? Konec legum v Čechách. Ach jo. Tak, dobře. Máme jsem tady to opravil. Díky. A uděláme si tady crafting table. Tak, uděláme si tady nějakou základní pec. Postel. A ještě jednu pec. Co to tady dělám? Tak, a tohle musí přijít pryč. Mám tady, ale masičko, dvě pece. Postavíme si sem jednu na druhou. Teď si sem dám vypálit tu železnou věc tady. Tu rudu. Co z ní bude? Železo. Okay. Z železa si můžu udělat brnění, můžu si udělat nástroje. Tak, to se nám vypaluje a teď si uděláme nějakou truhlu, aby jsme nemuseli sebou nosit všechny ty šutry, takže uděláme si truhličku a uděláme si ji velkou, protože tady budeme mít spoustu matrošů a tady si uděláme, jo, počkej. Se by se ptá, jestli jsi někdy hrál nějaký předpřipravený adventure mapy. Taky ne, já jenom na ně koukal, ale jako některý jsou fakt zajímavý, to jako určitě neříkám, že ne, ale nehrál, člověče. Máš 54 těch schodů, to si možná nech u sebe. 54, já se tak jako vyprázdním celkově, tohle použijem pak na cestu nahoru, nechám to zatím tady, pak se to odnesu z hůru, jsem si měl nechat nahoře takovýhle věci, že jo, jako sazeničky a tak. Kraken myslí, že máš málo kamenů, možná bys měl začít víc těžit. Kachane. Ty kluku, už šata. Já souhlasím. Hele, počkej, můžeme zkusit. Fajček, můžeš vylíhnout tam z toho nějaký srdce? Jo, můžeš. Ani jedno. Já mám dojem, že takhle se nelíhnou savice. Líhnou. Před chvíli jsi říkal něco o nějaký... Co? O nějaký realističnosti. Tak hodíš vajíčko a buď to se z ní narodí slepička, nebo jsi blbej, no. Jak poznáš, co zrovna jako vykraftíš, když to tam dáváš do té... To je právě to ono. Minecraft popírá, jak jsem říkal na začátku, pravidla moderního game designu. Mm-hmm. On nepřichází s tutoriálama, prostě nejsou tutoriály. A musíte se najít na internetu ty recepty. Některé věci jsou notoricky známé a proto je opakuju, aniž bych se nad tím zamýšlel, ale jsou určitě věci, které bych třeba z hlavy nedal. V tuhle chvíli třeba nevím, jak se dělá piston, i když asi bych to Mortius dal. Mortius to říká, že by ukládání temporary files na počítači v nastavení Javy, když to vypneš, tak bys to mělo zbavit se toho sekání. Aha, tak je to sekání. Tak je to do příště to možná. Je to možný. Tak, už tady máme železo a dáme se tady vypálit tady ty pořádka a uděláme si železnej krumpáč, protože potřebujeme. Takže ty plány, ty musíš znát jako dopředu, abys věděl, co dělat. A ve hře není nikde řečeno. Já bych řekl, že fakt ne, tyjo. Přemýšlím, co spíš, jestli se mám spíš udělat meč. Meč. Hrajeme hardcore, musíme jít meč. A štít. A štít ne. Tak a štít uděláme lopatu. A je to.
tak. S těma dle. Chodit do lávy? Ne, no, pak použiju třeba někde. Tak, máme, použili jsme první železo a teď se dostaneme na úroveň 11, takže nejlépe někde, počkej, tady jsme 12, 11, takže tohle je úroveň 11, jo? Lávový pole, úroveň 11, super. Ty masterizátor, co jsem udělal? Co jsem udělal? Já nevím, já jsem něco udělal. Ty jsi nic neudělal, ne? Co jsem řekl asi. Tak, a teďka potřebujeme udělat... Pěkný ten debug. Jo, sorry. Tak, teď potřebujeme udělat to, co jsem chtěl udělat. To znamená, tady se takhle najedeme dovnitř ještě trošku a tady budeme mít náš branch super mining, ale potřebuji si dostat ještě malinko hloubš. Já se tady osvítím, ano, aby se to viděli. Nespawnou se ti tady pavouk. Přesně. Tak. Někdo tam zmiňoval, že to je dobrá hra pro arachnofobiky. No, je to pěkně hnusný, jako ty pavouci, jo. Jako, já tady koukaj. Ono jako přes den je to dost hnusný. Oni jsou jako agresivní ráno, ale... Tak a počkej, teďka přemýšlím, ale jak jsem to chtěl udělat, počkej, přemýšlím, když to udělám tady, vydrž. Když udělám tady a udělám branch mining sem, to znamená, že tady, tak pak další, protože ten jde tam, tak další musím udělat tady. Máme v plánu natáčet taky nějakou zajímavou hru. Jak zajímavou? Tohle je zajímavý. Tohle není zajímavý? Myslím, že Alexovi se to nezdá zajímavý. No tak, Alexi, sorry, no. My jsme hráli dneska zajímavou hru. Jsme hráli SimCity. Ty vole. SimCity je zajímavý. Ty vole. Pondělí jsme hráli... Čekáme. Lego, to bylo taky zajímavý. A teď hrajeme Lago. Lago. Tak jo. Já nechci hrát Lago. Jo, prej ty slepice, že se nelíhnou. Jo, to bylo dobrý, asi. Já nechci hrát Lago. A teď po kolika? Po dvou? Lego Marvel. Po třech. Každou třetí. Tak. Tady budeme mít naše štoly. Rozumíš? Tak se připravíme takhle pár štol. Štoly a začneme jednu hloubit, jo? To je ten branch mining, o kterém si blástil. Podívej, je to tak, že kopeš díru, aha, chodbu, kam až prostě dokopeš, kam až to dovolí. Tak. A vlastně koukáš tím vlevo a vpravo, že jo? Uh-huh. Tady vlastně sleduješ tyhle ty a tyhle ty linie. Jo. A jedeš. A objevíš něco. A když neobjevíš, tak se vykopej, nebo tak vody zpátky a kopeš zas dál a sleduješ tuhle a tuhle. Mm-hmm. Někdo to dělá přes tři, já to dělám přes dvě, je to asi možná neefektivní, vedou se spory, asi existuje spoustu nějakých jako skvělých nápadů, ale no, tím asi ne. Asi existuje nějakých spoustu skvělých nápadů, já to dělám prostě takhle, aby se mu nic nepřišel. Mm-hmm. A vždycky po 10 metrech, protože ta kostička je metr krychlovej, mm-hmm, tak po 10 metrech dávám torč, mm-hmm, abych se nestratil, aby tam bylo... Ne pochodeň, ale oliheň tam dáváš. Tři taky, no. A otázka, jestli jsi ještě vyzkoušel někdy nějaký alternativní... Co to bylo? To budou ty Lego. To jsou ty Lego? To vypadá jako lak. Alternativní texture packy, jestli jsi někdy vyzkoušel. Ne, nelíbí se mi. Nějaký bugnutý. Černá věc prostě. Jsem zlo? Bojný. No tam nechoď. To kope dál. Hmm. Přesto. Co to je? To je Lago. Teď se načtu a spadnu dolů. Ne, teď to krašne. Naštěstí to jenom krašlo. Mi to krašlo. Už se tam vracím. Nevracíš. Vy to nevidíte. Jak to? Protože se otevřel launcher. Já nechci zničit. Launcher. Já chci, abych to otevřel Minecraft. Ne. Toto. Tak. A teď já mám takovou obavu, že se narodím a spadnu do lávy. Uf. Nespadnu? Ne. Uf. Tak já jsem viděl, že tam pode mnou je lava. Dobře, tak pokračujeme se slávy. Vlastně co vůbec nestalo. Nic se nestalo. Tyhle, to je fakt ale teda divný. Bez paniky tady. Dneska to je fakt na prd den úplně. Ať jsem přestal počítat. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, vlastně nic nevidím, dobře, 9, a spravím to nejít sem, ale to nevadí, pokračujeme dál, jestli neobjevíme nějakou věc třeba, chvilku, no, ještě, redstone k ničemu v tuhle chvíli nepotřebuju vůbec nic, jeden furt dál, ukaž mi tam chat ještě, jo, ukážu, lidskej, on zase vypnul ten chat, se jenom stáhl na tu, tak, díky, prosím, co říkal, jak se to buglo? Že jsi wallhacker. Dej bacha na Herbiona. Redstone je fajn, teda Herboriona. Když se lidi kopne, tak on se rozsvítí trošku. Ukáž, ještě no. Tady podívej. Tady vidíš to? Mm-hmm. Vidíš to? Malinko se rozsvítí. Aha.
Ne, s tím, co je to redstone česky. Hrubý kámen. To není jen tak, ale... Už to osvítím, nebojte. Tak. Aha, tak tady ne, takhle. Tak, zatím mi to našlo tetstone. No, vypadá to, že tady jsme kopali relativně daleko, tak se podíváme vedle. Já tady nevidím žádný diamanty. No, já taky zatím ne. To je prostě, jdeš takhle na... To není jako, že prostě jako v každý štole objevíš diamanty, jo? Někdy prostě hledáš a nenajdeš, no. Někdy tam objevíš brambory. To taky, no. Z čeho největšího, co jsi kdy železo. Postavil, máš v Minecraftu radost? Mori. Jsi postavil mori? Ne, promiň, Erebor. Takže důkazí horu. Erebor, tak. A máš na to někdy nějaký důkaz? Mám to doma uložený. Tak to někde vyfoť a nazdílej to s náma. Proč? Protože lidi chtějí vidět Erebor. Jste to viděli ve filmu, ne podle filmu. Aha. A je v něm drak? Ne. Tak. Ale je tam Orcikam. Tak. Aspoň, že tak. No pak jsme Arcikam. Pozor, bude tam ta láva. Ta je pode mnou, kdybych kopal dolů. Taky nejsou diamanty, tak ještě budeme netrpěliví a zkusíme to ještě jednou. Tady v jiný štole. Jestli narazíme, nenarazíme. Jsem v jedenáctce. Jo. Dnešek na hry.cz lepší než všechny paranormal aktivity dohromady. Ještě, že se nám tady neotevírají skřínky, co? To jo. No, že to bysem se podělal. Nic, hele, nic. Půjdem nahoru zpátky. Udělali jsme si tady první nějaký základ našeho branch miningu. Máme tady super lávu, přes kterou nám doufám se nikdo nenapadne. Půjdeme vzhůru, musíme ještě tady si dokopat tu štolu tady, protože aby jsme to měli pěkný, aspoň tak nějak normálně ten přístup. Případně tam ještě malinko opravíme, aby to nebylo přímo nad tou lávou, aby jsme tam nespadli, ale vypadá to dobře. Nahoru je to nějaký zabagovaný, zase, že nevidím až úplně nahoru, to je fakt divný, člověče. Dneska den blbec. Tak a teď tady ještě pro jistotu takhle šup, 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 šup. Ještě jednou. Tak. Tak, už jsme kolmo? Jo, už jsme dávno. Tady. Tak, když se jako dostavíme si to tady takhle dolů, aby jsme to měli ty stěny správně, teda doufám takhle, jo, takhle. Nevidím to světlo. To je no. Opravíme. Tak. Je to tady, takhle, jo. Kdy bude pokračování v Outlastu, nebude pokračování v Outlastu. Outlast je za nás dohrán. A kurňa. Už se k tomu nechceme vracet, je to příliš strašidelný na to, abychom si to prožili znovu. Já se tady z té truhlince vezmu tady. Co jsme tady udělali? Vypálili jsme si jídlo, vezmeme si tady tohle. Co jsme tady, můžeme si vzít nahoru. Dřevo se nám bude hodit, pumpkiny, tady ty masíčko. Síny, maso. A potřebujeme tohle, protože pomocí tohle... Peří, abys tam mohl polechtat někoho. Tak. A jdeme vzhůru. Doufám, že to bude stačit a jdeme. Jestli mě baví Minecraft, je tady otázka. Mě baví ho sledovat. Ale asi bych nevěděl, co dělat dřív, kdybych ho hrál. Asi bych tam nějak chodil dokola. Postavil si tam nějakou díru a pak by mi to přestalo bavit. Ale v Terrarii, to byste koukali, kde jste viděli ty moje hrady a předsunutý stanoviště a tak. To bylo skvělý. Já jsem si vtipně tu díru udělal tam, no? Mm-hmm. Tak musíš udělat, ne, vochost tady uděláš. No počkej, to je šutra, myslím, že to je... Tak, dobrý. Vidíš, zase tak složitý to nebylo, už jsi nahoře. Skoro. Tak. Tak. Co je venku? Tma. Musíme se... Kdy bude pokračování SimCity? Dáme pokračování příští týden? Tak jo, vidíte. Tebe. Nestřílej po mně! Typni ty, potvoro. Uhýbej mu, strajfuj. Tak. Tamhle další. Tenky, vysvětli nám, proč ty příšery hoří. Hoří proto, protože se dožili rána a slunce je spálilo. To je takový poetický. Je to hezký. Co kdyby zalezla pod nějaký kámen? Hele, tady postavíme naší tu... Tady bude naše velká... Creeper! Jo, Creeper, jdeme za ním, počkej. Pavouk! Nebouchej! Já neslyším, kluka. Nebouchej. Ale byli jsme dost blízko. Teda dost daleko od něj. Co ten pavouk? Kde? Tam byl pavouk. Kde? Tam byl pavouk, tady. Pavouk ráno po tebe neútočí.
On je prostě deaktivovaný. Dokud to něj nezačneš jako píchat, jo. Ale jinak ho můžeš takhle honit, takhle můžeš takhle. No, strašně tam. Spadni do díry, vole. Ne, kam? A proč se v noci naštve? V noci se prostě zaktivuje. A začne fungovat. Spadni do té díry. Tak. Jsem si koukal na pevnost Boyard a oni tam mají nějakou jako místnost, ve které jsou pavouci a mají na bříšku nějaký indicie a oni musí jako ty pavouky odrátit. Nemám z toho dobrý pocit. Já vím. No, takže tady prostě postavíme naší věc, takže tady musíme to vykácet celý. Budeme někdy hrát omodovaný Minecraft? Ne. Minecraft hrajeme na našem kanálu jen výjimečně. No, to, pak máš taky ten vlastní kanál. No, to mám. Nemám, nic nemám. Ale já si tady vezmu to vypálený šutry. Šup. Tak, tady máme. Tady došlo uhlí, ty vole. Po 8. Ne. Ach jo, no nic, hele, je, už je. Nehodíme za sebou. Už je 6, hotovo. Pavouka za sebou. Ukládáme svět, zavřu dveře. Ukládáme svět a Mistla. Konec. Save and quit. Konec. Vrátím nás tady takhle. Doufám, že už nic nepíšete, protože už nevím, co by... Ale ne, tohle, ne, tohle jsme dělali. Doufám, že už tady nic nepíšete, protože nevím, co bych měl odpovídat. To by nebyl Minecraft bez creeperů. Děkujeme, že jste se dívali, děkujeme, že jste omluvili to, že jsme dneska nestihli ty Deadfall Adventures, ale zítra to napravíme, nechám to stahovat přes noc, večer, já mám obavu, myslím si, že už se to zpamatovalo stejně, že prostě se to stejně nějak jako zmátořilo, ale to nevadí, zahrajeme si zítra, zahrajeme si i retro s Jardou Mewaldem, Driver 2, podle plánu, tak jak je to napsaný. A to je asi no, všechno, no. No, tak v pátek budeme mít nějaký podcasty a příští týden. A taky nezapomeňte, že ještě mimo program navíc jako bonus i za ty útrapy dneska, že jste museli sledovat hraní, že jste zůstali sledovat hraní Minecraftu, tak jako takovou omluvu a bonus navíc vám dáme i Need for Speed mimo program. To je Need pravda, for Speed Rivals, zítra už si zahrajeme. Tak jak to tam všechno nacpeme? Tak jo. Nějak to tady pořešíme. To bude týden streamu. Skvělý. Já jsem nicméně teďka dával dohromady program. Bychom to mohli hele, dával jsem dohromady program toho, až budeme mít konzoli. Mm-hmm. Xbox One. One. Až budeme mít Xbox One. Paradoxně budeme mít možná dřív ještě než PlayStation 4. To bude zajímavý. Plánujeme speciální dny vysílání her třeba jenom z Xbox One. Že prostě 8 hodin. 5 her, 6 her a budeme prostě vysílat za sebou prostě launchový tituly. To bychom ty tituly museli mít. To taky budeme mít. Aha, to si neřekl. To už je takže právě. Ne, že budeme mít konzoli, ale i ty tituly, tak to bude skvělý. Vynikající. No, je prostě na co se těšit. Letošní rok je vynikající z pohledu nových konzolí, z pohledu hráčů, z pohledu her. A ten konec toho roku, kde to je všechno takhle do sebe nahuštěný, tak je fakt dobrý. Těším se na to. Už se to na ty vánoční cukroví teda. Já se těším hodně na ty věci. Taky nezapomeňte, že budeme sledovat launch Xbox One v Americe, podobně jako jsme dělali PS4, takže přes tou noc tam budeme něco psát, možná pravděpodobně nahodím i nějaký stream, možná budeme dělat něco s videem, budeme si povídat třeba, možná udělat nějaký přenos, kdo ví. Plánujeme přenos VGX, ne VG, ale VGX, takže opět v duchu Oscarů budeme přenášet VGX. Spoustu věcí, speciálně launch PS4 v České republice, taky budeme vysílat na kameru živě. To je krásný. Je to hrozně moc a strašně. Já kdybych byl náš divák, tak se těším. Že jo? Já si myslím. Hele, mějte se hezky, mějte se zbytek dne, uvidíme se zítra. Dobrou noc. Dobrou noc a dobrou chuť, pokud právě vydáváte. Čau.